Tak dneska je neděle a já budu dělat makramé andělky. Měla by dneska přijít moje kolegyně z rozhlasu natočit tady reportáž o tom, co děláme. A já jsem ještě chtěla ukázat, já jsem teď si dělám kávu a koukněte, jaký jsem dostala krásný hrneček na prvním pobytu. Tak jsem božská. Ano, jsem. Takže dobré ráno, dobrý den a jdeme pracovat. Tady takovou hezkou přívěšek, to jsem si všimla až teď. Jsem tvůj nový miláček, malovaný hrníček, do mikrovlnky mě nedávej, drátěnkou nepoškrábej, mám radši ruční mytí, abych tu mohl dlouho býti. Takže je to nejspíš fixama, který používám taky, protože přesně to říkám, jako nedávat do mikrovlnky, mejt jemně, anebo dávat do myčky, protože myčka nemá vlastně nedrbe. Takže jsem božská. No a je dobrý, kdyby se mi to náhodou odrbalo, tak já si ho doma můžu obnovit a dopsat. Začínáme andělkou. Andělek je hotová, moc se jim povedly a já jdu teď nafotit a natočit, aby jsem vám je tady do vlogu ještě ukázala nějak trošku jinak. Je to i důkaz, že když dva dělají totéž, není to totéž, tak já vám takhle ukážu jednu po druhý. Tady to třeba má mohutný vlasy i tělo a krásně nechali některý křídla šedý a tady je napatinovaný bílá. Takže krásný. Tady ta má černý křídla, ta je teda moje. Ještě předpokládám, že jí dám na rámeček s mandalou, to vám ještě ukážu. A ta, já jsem původně chtěla křídla patinovat, nechala jsem je černý. Jo, zrska. Jo, pásečky tady holky vymýšlely. Zamotaný copánek. Tady ty křídla si Helenka přivezla vlastní udělený z jiný formičky a zase vypadají trošku jinak. A ta andělka má úplně jiný trošku výraz. Jo, tady ta je něžná. Já říkám něžná. Miluju kombinaci šedý, bílý a růžový. A tady ta je taková veselá, divoká. Stejně jako její autorka Majka. A šaty má zapletený z copánku. A tady Helenky je princezna anděl dohromady. To je jak moje od Aničky. A tady má dokonce náušnice. Nejspíš. Pokud to nejsou oči. A další něžná, jo, když se dělá tón v tónu, nebo to je dokonce úplně stejná příze, tak je to takový hezký. A tyrkysová, koukněte, ta je taky krásná. Křídla má napatinovaný bílé. No, takže to je naše andělská letka. A odpoledne bude s Ivou a já jdu chvilku stříhat vlog, abych vám taky měla co zveřejnit. Mám tu plátno, šablonu, teď nějaký musím hezky tam nastavit a stříknout to. Myslím, že to mám pěkně vycentrovaný, hlavně ty rohy, tak teď to dobře stříknu. Trošku jsem stříkala víc, tak já se to bojím skoro zvednout. No, přesně, kde jsem stříkala víc, tak je to trošku slitý. Ale já si myslím, že po tu andělku to bude dobrý. Taková krajka. Možná tam ještě něco domaluju. A nebo spíš ne. Na Sebuzín přijela překvapení návštěva Mirka z Českobudějovického rozhlasu českého a udělá tady nějaký rozhovor, protože Iva je velice zajímavý člověk a myslím, že je dobrý. Že je dobrý a důležitý, aby se o ní dověděli i jeho čeští posluchači. Tak já vás tady dám nechám a vy točte. Především, Moniko, zase tě musím opravit, posluchačky, protože to natáčíme pro dámskou jízdu. Já věřím, že chlapi taky poslouchají a že se inspirují, ale rozhodně se otevíráme především ženám, takže díky, že to registruješ. A já myslím, že přesně Iva je ta, která o ženách ví toho mnoho a pro naše posluchačky bude tím správným inspirátorem. Tak dámy, ať vám to jde. Já to trošku zkracuju, protože zkracuju to povídání teď, abychom to stihli do večeře. Je základ práce s energií v těle, což je věc, o které se běžně pořádně nemluví, ačkoliv ji všichni máte. Kdo vlastně budeme dělat ty, co to znáte, tak použijeme k tomu ošovku. Já
těma ošivkama pracuju trošku tvořivě, nejsem jako pravověrný ošovec nebo absolutně ctící všechny jako jeho pravidla, když zrovna kundalini budeme dělat přesně denní dobu, kterou on jako tak jako určil, ale já ostatní... Řekni, je Ošo. Ano, Ošo je pán z Indie, který se... nemám ráda žádný slovo guru, ale to, co já si z něj beru a co je důležitý, je, že pomáhá západním lidem při meditaci odbourat hlavu, abyste se do ní mohli snadno ponořit a otevřít se tomu, co se děje ve vašem těle. To, co já se z něj vnímám, on má ještě spoustu dalších aspektů, už zemřel, žil v Indii. A to, co je pro mě důležitý, je, že vás naučí vnímat tělo, vnímat, co se, jakoby, řeknu, energetický toky, ale prostě ten prožitek, co jako máte, a zároveň trošku sklidnit mysl a uvolnit se. To jsem řekla hodně stručně, má to ještě další jakoby věci, tak mě nechytejte za slovo, ale pro tohleto cvičení to možná stačí. A kdo nikdy žádnou ošivku nedělal ještě, já to potřebuji vědět a potřebuji to říct. Jo, jedna, takže víc než půlka? Jo, ty jsi teda dělala, ale já si to nepamatuju. Já dělám takový kratonký cvičení, abyste věděli, o čem mluvím, že skutečně ty energie jakoby prochází naším tělem. My vlastně k tomu, abychom zvedli energii v našem těle, tak k tomu máme tři klíče. Pohyb, zvuk a dech. A já jsem teď s tom, jak jsem začala o tom mluvit, tak jsem začala třepat jednou rukou. Taková nejklasičtější cvičení, které dělám i se svýma studentama, já učím na střední škole, i se svýma studentama, jako, co už jsou schopni vzít. Takže já bych vás poprosila, vy co nechcete a už to znáte, tak nemusíte. A začnete třepat jednou rukou. Jo? A teď vlastně děláme ten pohyb. Kdybychom k tomu přidali, a nemusíte, ale můžete, ono to totiž trošku zní sexuálně, ačkoliv to vůbec není o tom, tak můžete do toho vlastně začít dýchat do té ruky, to znamená. A když byste dělali, pardon, zvuk, tak zvyšujete tu energetickou věc. Vidíte, že sexuálního se se mnou neděje nic a přesto to má ten jakoby účinek, že vlastně ten dech je vlastně klíč ke zvedání energie v těle. Ale teďka tím hlavním klíčem je teď pro nás to třepání, jo? Takže my vlastně třepeme a já po určitý chvíli, vy zatím třepte, a po určitý chvíli vám pak jako řeknu, a vy ještě třepte dál, abyste udělali takhle ty dlaně, a pak vám řeknu, abyste zavřeli oči a začali říkat, jaký je rozdíl mezi těma dvěma dlaněma, jo? Takže teď si zkuste dát takhle před sebe dlaně a zavřete prosím oči. A teď mi zkuste, určitě vnímáte, že je rozdíl mezi těma dvěma dlaněma. Můžete zkusit bez ladu a skladu říkat pocity, co v té jedné jsou, nebo jak je to rozdíl? Brní. Taková tiší například. Tiše. Má to někdo i jinak, že má třeba lehčí? Maličko. Jo? To může být jakýkoliv pocit, nemusíte se držet těma ostatníma. Nafouká. Máte pocit změny velikosti někdo? No právě. Větší je, připadá vám větší? Ještě něco, co třeba struktura, hustota, nebo řídkost, nebo propelenost, nebo jak to máte? No to brnění, jako kdyby v ní šuměl jako voda z bublinky. Bublinky. Možná lehče. Taková lehká možná. Ano, může být, někdo může dokonce pocitovat zimu, někdo teplo, prostě jiná změna teploty, fajn. Takže vidíte, že jsou rozdílní. Teď se na mě chviličku podívejte. A udělejte s těma rukama tohle a zase zavřete oči, jo? A teď zkuste vlastně vnímat, jako udělejte jako půl centimetr, pár milimetrů k sobě a pár milimetrů od sebe. Fakt jako maličko, jenom pulzovat, takový jakoby pulzac lehka. A zkuste mi říct, co cítíte mezi těma dlaněma. Žvíkačko. Žvíkačka, aha. Nějaký balonek stačil. Aha. Tlak, je to tak, jako nějak by tam něco bylo. Takový jakoby prostě nebyl tam vzduch, ale něco jakoby navíc. Takový nafouknutý balónek, to může být nebo něco dalšího. Teď zkuste pomaličku, ale skutečně pomaličku ty ruce dávat k sobě, ale nedotkněte se, jo? Pomalinku vnímejte, čím pomalejc to budete dělat,
tím více budete vnímat, co se děje. A přitom můžete vždycky jako zapouzovat. Dejte blíž a trošičku dál, o něco blíž a o něco méně dál. Jo? Takhle můžete chvilku. Co se děje s tím uvnitř, mezi těma dlaněma? Zhusťuje se to. Mm-hmm. Mě brní ta ruka. Jo. Zvětšuje se možná odpor mezi tím, ne? Mm-hmm. Jo? Jako magnet, kdyby se jako magnet, tak jako póly magnetu. Tak by ty ale opačí, ne? Schodný, že to odpozuje, že? Ty schodný. To, co teďka osaháváte, je vaše energetické tělo. Jo? To máme všude kolem sebe, akorát se o tom neučí ve škole. Ale tady jste se jako, já to teda učím ve škole. Ale ostatní školy to neučí. Takže my máme skutečně energetické tělo, můžeme ho osahat nějakým způsobem. A teď se úplně dotkněte a pohlaďte si ty ruce a zkuste zjistit rozdíl v tom doteku. Ono se to těžko jako rozlišuje, protože hladí i ta brnící ruka, jo? Takže to ne vždycky jako odezřete, ale zkuste říct, jaký je rozdíl. Máte nějaký rozdíl, když se dotýká? Když hladím tu brnící, tak mě lehtá. Aha, aha, je taková citlivější. Že? No, ještě něco tam vnímáte? Já vnímám takovou jako jemnější a potřebuje toho... Cože? Hladší. Hladší. Jo. A tohleto, teď už můžete otevřít oči, a tohleto můžeme udělat s celým tělem. Jo? My máme, o tom se mluví, že jako máme nějakou auru, nebo když vidíte světce v křesťanství, ponechte si svoji víru, vůbec nemusíte měnit svoji víru, pokud to někdo křesťan, nechte si, pokud to někdo buddhista, nechte si to a tak dále. Všechny věci, ve které věříte, jsou tady v pořádku. Jo? A tohleto vlastně křesťané vlastně tam mají svatozář, tomu říkají. V některých jiných kulturách se tomu říká nějaká aura. A tohleto vlastně to, co vy jste osahávali, tak si můžete osahat i u sebe. Jo? Obzvlášť, když tu energii zvedneme, tak si můžete osahat i u sebe. Můžeme s tím pracovat, můžeme ji rozšířit. Možná, že tady přijde i čas, že bych vám to rozšířila přes celou Zemi a planetu a vesmír. Možná uvidíme, jestli to půjde nebo nepůjde. To, co budeme dělat teď, je, že se naučíme vlastně uvolnit do té energie. Pro pozor, máme po večeři, byl výborný dhal, jsem vám ho nestačila nafotit a natočit, ale teďkon se tady chystá jedna velká akce aperoly a já se ho jdu naučit namíchat. A proto jich budeme s Danuškou dělat 11, abych se toho naučila. Ne, si dělám srandu, 11, protože 11 objednáme. A aperolem, kolik ho tam dáme, Danuško? 100 ml aperolu. Teď koledík. 50 ml proseka a jede. Z kopce, z kopce. Z kopce. Dokrát pomeranč. 100 minerálky. A budete mít aperol. Máme to, jupi. Uděláme tentokrát už takový hezký úvod k vašemu prožitku. Vlastně tanec. A já si, zatím si myslím, že archetypů, ale chtěla jsem, protože tady bylo loni, už jsme o tom mluvili s Ivonkou, že vlastně ty archetypy byly pro ní fajn. Já jsem, nevím, jestli jsem dávala loni nebo předloni jóny. Předloni. Předloni. Loni jsme jóny nedělali. A já jsem hodně jako váhala, jestli neudělám tanec jóny, ale když teďka jsem vás vyposlechla, tak si myslím, že je důležitý spíš znova probrat archetypy žen, protože to pro vás bude pro většinu z vás, nevím jestli pro všechny, ale pro většinu z vás jakoby důležitější. Jo? A tady tu někdo, ty jsi to dělala a pak ty jsi to dělala taky. Dělali mnohokrát a ještě to dělala Eliška, která teďka úplně odpadla, chudinka. V té první fázi budu povídat a hlavně přitom se vám může otevřít spoustu jakoby věcí, které se týkají vašeho života i těch věcí, které jste tam, co jsem slyšela teďka během toho povídání. Tak jste hodně z vás tam jakoby
bojovali s nějakou kontrolou, nebo se vám tam honily nějaké myšlenky, nebo jste měli jako na krajičku tu zvednutou energii a nikam se dál neprošťouchla, jo, protože vás něco zastavilo. Tak zkusíme se podívat, jako po těch příbězích, jestli to není něco z té ženské části, která by volala po vaší pozornosti, která teďka zvoní, která zvoní, jede vlak, tak nevím, jestli to slyšela, počkám chviličku. Je vlastně dívka je archetyp začátku. Je to v tom kole roku takový ten první nádech jara. A je to vlastně mladá dívka, je ta. Ona je nevinná. Ale ne nevinná neposkrněností sexuální, to s tím vůbec nesouvisí. Ale ona je nevinná skrze to, že ještě nezažila zklamání. Zklamání z toho, že ji někdo jako opustil. Líbil se vám můj vlog? Chcete mě podpořit? Pozvěte mě na kafe. Odkaz najdete dole pod videem.